Zdar sportáci, na sklad k nám dorazily novinky od K2 a to znamená jediné. Pojďme se na ně společně podívat. Brusle K2 VO290 Boa jsou brusle šité na míru pokročeným bruslařům, kteří mají rádi vítr v zádech. Tento model letos dostanete v omezené množství, proto na nic nečekejte a nakupujte brusle hned teď. Brusle mají 90 mm kolečka, která vyvinou vysokou rychlost s dobrou ovladatelností. Tenhle fitness model se tedy hodí i pro výkonnostní sport. 90 mm kolečka pak doplňuje tvrdost 83A a ložiska ILQ9 Classic Plus. Tvrdost 83A je zlatý střed mezi měkkými a tvrdými kolečky. Dostanete v ní ideální poměr mezi životností a pohlcováním nárazu. Ložiska jsou navíc odolná a mají minimální valivý odpor. Pokud si při jízdě užíváte pohodlí, lepší botičku nenajdete. K2 Softboot je botička s prodyšnou a lehkou konstrukcí. Navíc je anatomická a při nasazení se tvaruje přesně na výšku i šířku vašeho chodidla. Vše podtrhuje ventilační systém, který zajistí bezvadnou cirkulaci vzduchu v botičce od špičky až po patu brusle. Systém 7 speciálních otvorů zadržuje teplo, zároveň chladí nohy a brání tak nadměrnému pocení. Hliníkový rám VO2 je odlehčený a zvýší vaši stabilitu. Zároveň díky němu dokonale přenesete energii z nohou ke kolečkům bez zbytečných ztrát. I při vyšších rychlostech pak budete schopni rychle reagovat na dění na trati. Co se zapínání týče, u brusle od K2 najdete oblíbený systém Boa. Pomocí kolečka povolíte nebo utáhnete ocelové lanko a noha vám v brusli nebude lítat. Součástí brusle je i demontovatelná brzda. V balení však nenajdete náhradní šroub, který potřebujete, pokud chcete jezdit bez brzdy. Ten si musíte dokoupit zvlášť. A to je pro dnešek vše. Napište nám do komentářů, jak se vám brusle líbí. A sdílejte, lajkujte a odebírejte náš kanál. Sportu zdar!